Dobrý den. Děláme na... Tohle je Stáňa Kunčaková, bývalá ex-přítelkyně Logaje. Nezabíjej, to jsi mi mluvila. Já nic neříkám, já nikoho nemám. To je naša růža. Já jsem nastávající ex-přítelkyně, ale ne Logaje. Ex-přítelkyně. Vy jste ex-přítelkyně, jedna mlynáře Pétave, ta mlynáře a tohle se Logaje. A já jsem ex-přítelkyně koho? Já jsem ex-přítelkyně koho, kde? Sandek. Já jsem s ním nechodila. Ne. Jsem kráva, nevím. Dobrý, nenapač. Kici. Hop. Zašli to. Já to natáčím, Stáňo. Natáčíme. My jsme silný. Na párek článek. Ale chci mluvit, pojď. Jo, tak počkej. 1, akce! Bedna!